plechu vnitř, ty vole. Dobrý. Nebylo mi to spod ten plech, ty vole, co vůbec? Já jsem nechal ještě jednu blední, já jsem to... Bylo rychlo, brýle jsem nechal ty na stole, bylo to rychlo. To si všechno ještě balil tohle, když jsi přijel. No. Jo. Ve čtvrt na šest. Tak to, já 20, jsem nějak jako počítala, 20 minut jsem na to měl, no. 20 minut jsem na to měl. Včera mluvil o tom, že to je dobrý, že tam je někdo autem, že se to bude někdo autem. Když jsi spojkou úplně v prdeli, to bylo zase každý díl. Já jsem myslel, že pojedem a já jsem myslel, že budu mám o chvilku dřív a ještě jsem se rychle vysprchoval, mám ještě mokrý masel, zase nic, musel jsem. Tak na plavbu. Na plavbu. Na plavbu. To je na pakárnu. Na plavbu, hej! Konkurenci tam máme vědnu. Chceš, mám si ty vyblivky v přenosu. Hele, my jsme napumpovali s Harrym 2, tak makej. To ukáž. Já ani nemohu ty to pumpovat. Jak ti to mám ukázat? Říkám ti, že jsme s Harrym pumpovali dva ty čluny. No chtěli jsme. Nechtěli. Ne, vypadni z toho. Proč? Sedíš na mým člunu. Ty je na tom sluníčku, to je sebevrátka. To je no, bys tě vekel do kulta zase. To je sebevrátka. Já jdu tady jednoduchý. Vypl ty hovady. To už pak nebyl vůbec sebevrátka. Ale to akorát tady ten jeden neblběj, na postru. Oj! Máš to, vidíte, to rovně. To je. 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 To